Ederson. Jeden jak druhý. Si na ně můžu skoro šáhnout. Tak dobré ráno od Uluru. Není to přímo z Uluru, protože i Uluru je odsaď ještě po silnici 20 km. Tohle je Lulara. Dal jsem si snídaní. Je tady pitná voda, která je neuvěřitelně horká. Všude tihle drzouni, kterým vůbec nevadím. Takže nabral jsem si pitnou vodu, ale musel jsem si ji hodit tady do ledničky. Že prakticky, jak kdybych si nabral horkou vodu. Jsou tady ledničky, jsou tady grilíky, mraznička. Tady je mikrovlnka a to jsou venkovní grily. Tamhle jsou záchody. A to je vlastně celá venkovní kuchyně. No a nebyl bych to já, abych odešel bez pořádného koupání. Včera už bylo zavřeno, měli tady jenom do 7.30, než jsem se najedl, už bylo 8.30, než jsem se šel podívat na Uluru. Dneska máme 8, si ho můžu užít, jsem první návštěvník. Tak jak už jsem se zmínil, odsaď jezdí autobus k Uluru, které je 20 km vzdálené. Zpáteční jízdenka stojí 49 dolarů. Vstup do parku dalších 25 dolarů. Člověk tam stráví celý den. To znamená zaplatit si další kemp. Další den v kempu za 40 dolarů. A to je opravdu hodně. Já už jsem viděl Uluru, to mi docela stačí, nemusím chodit kolem něho. Od října minulého roku se nedá ani vylézt na Uluru. Takže já teď půjdu po bazénu se vysprchovat, zbalím věci, půjdu na stop, uvidím, jak to bude fungovat. Je ráno, teoreticky by mohlo jezdit víc aut než včera. Takže jak říkám, včera jsme potkali 5 aut, takže to bylo úplně beznadějné. Uvidíme, jak to půjde, možná, že skončím znovu v kampu. Papoušci jsou tady jak holuby u nás. Takže v 9 ráno opouštím kemping, doplnil jsem zásoby vody, teď se půjdu podívat na vyhlídku ještě jednou, na to, jakýma barvama dnes ráno září Ayers Rock, neboli Uluru. A pak potom půjdu ještě do centra, čemu tady říkají centrum, mají tam supermarket. A potom už na výpadovku. Ten důvod, proč nejdu k Uluru, je jednoduchý. Je to prostě turistická past a já jsem byl vždycky proti tomu. Nehodlám k tomu přispívat. Člověk se sem vláčí 450 km z nejbližší civilizace, z Alice Springs. Trvá to celý den a tak jedno s druhým. A jak kdyby bobr tady řadil. A když už tady je, tak se jim vyráním na milost. Čili kemping za 40 dolarů, to je nejdražší kemping v životě, který jsem zaplatil. Čili jste tady, máte ji na dosah, tu horu, ale musíte zaplatit ještě pořádné peníze za to, ať se můžete přiblížit, ať se můžete dotknout nebo si ji obejít. Už jsem měl dost severního teritoria, rád bych se odsaď dneska dostal. To bude můj první úkol. A nejenom ze severního teritoria, ale taky z celého Outbacku, protože už jsem viděl dost. Ale taky mě ještě dost čeká. Jsem tak v polovině. Rád už bych byl v Adelaide, co nejdřív. Tak teďkom na tu vyhlídku. Je to lepší, sami posuďte. Tamhle je centrum se supermarketem, tam teďkom půjdu. Toto je místní centrum, jsou tady restaurace,
kavárnička, informace a jeden supermarket. Miniaturní náměstíčko. Málem bych zapomněl na banku. Tady na informacích jsem se ptal na autobus do Alice Springs, pouze tam. $180. A jede ve 12.15, bude v Alice v 6 hodin. Myslím, že budu stopovat. A jinak v tom supermarketu, tam byly docela normální ceny. Ty ryby, co jsem kupoval za dolar, byly tady taky za dolar. Voda za 2, to se dá docela. V 10 hodin začínám stopovat. Blbé je, že tady není ani trochu stínu. Stál jsem přesně 13 minut. Tady pár z Japonska mi zastavil, cestují po Austrálii. A jedou nejenom na hlavní silnici, ale jedou ještě dalších 250 km, čili já nevím, 450, možná 500 km jenom s nima. Takže den začíná dobře, určitě potom budu dál stopovat. Oni tam asi zůstanou přes noc. Jo, ten kluk mi zastavil, protože je taky stopař a v Japonsku stopuje. Takže chtěl vzít tady v Austrálii stopaře, říká, odkud si, říkám Česká republika, neznám. Nejenom, že jedeme 450 km, ale bylo od nich extrémně hezky, že zastavili, když to tady měl úplně zaházené svým novicmi, takže zastavili, museli jsme 5 minut všechno přeházovat, aby tady měl místo, protože tady bylo, měli věci. A takhle se cestuje po Austrálii, nejenom to, ale ještě teďko mi nabídl, že můžu spát v jejich autě, když oni budou v hotelu. Což jsem samozřejmě z díky odmítl, říkám, že mám stán, ale už se těším do Japonska. Tady máme odbočku na King's Canyon. Jak jsem říkal, Japonci mi zastavili a taky, že se budou vyfotit. Tamhle už je severní teritorium. To bylo moje přání z dneška z rána. Opustit severní teritorium. Takže teďko už jsme v jižní Austrálii. Nádhera. Už jsem měl pokrk severního teritoria. Sice to vypadá úplně stejně, ale i tak je to fajn.
nevím přesně kam jedou, říkali, že pojedou ještě daleko, ale vypadá to, že tak ještě 180 kiláků. Což nevadí, abych mohl ještě klidně dál stopovat. Tak po 5 hodinách jsme přijeli do Marly. Tady je kemping. Teďkom budu, máme 15:24, čili 15:45. Máme ještě nějakých, myslím, 4 hodiny světla, takže já budu ještě teď chviličku stopovat. Pokud nic nestopnu, půjdu do kempu a tam mají bazén, takže tradice by zůstala zachovaná. Chci to ještě dneska dopálit do Cooperperry nebo Cooperperry. Je to nějakých 250 km. To by bylo super, ale není žádná doprava. Něco se jim tam nelíbilo, proto jedeme do dalšího camping parku. Což je fajn, protože byla nulová doprava. Tak o 4:30 jsme přijeli na Kedny Homestead. Není tady vůbec nic. Jenom tamhle je kemping. Tady je benzínka a restaurace. Nic jiného tady není. Takže já mám vlastně teoreticky ještě 3 hodiny. Můžu to zkusit? Když ne, tak se půjdu tamhle vyspat. Mají tam bazén, takže super. To je nutné. Udělat tečku za dlouhým, horkým, prašným dnem. Máme 7:30, dorazili jsme na místo, hned vedle, ještě za světla, jedu na jich, což mi přidává jak dne, takže hned vedle, tamhle je karavan park a tam se půjdu ubytovat. Tak, ten karavan park za mnou chcou 25, což je docela dost na to, že je to prostě takové prašné parkoviště, řekněme. Tak se půjdu podívat ještě o 800 metrů blíž k silnici, kde jsem původně chtěl, nějaká Big Four se to jmenuje. A tam by měli mít nižší ceny, podle mě za 15, ale tady psali taky za 15 na té aplikaci Wikicamps. Takže se půjdu podívat a když tak se tam vrátím, protože za hodinu zavírají recepci. A je už 20:40, protože jsem musel o hodinu přidat. Už jsem tady v Jižní Austrálii a tady mají jiný čas. A jsem v šoku, že tady nevidím žádné aborigince, potkávám jenom samé bílé, na to se opravdu nejsem zvyklý. Tak dneska mega úspěšný den, podařil se mi určitě nejdelší stop, nemám to změřené, ale odhadoval bych, že je to tak blízko 700 km, co jsem dneska udělal. Obětoval jsem bazén, protože Japonci dneska měli bazén, ale kdybych tam zůstal, tak mám bazén, ale jel jsem dál a bohužel v tomhle kempu není bazén. Je to ten druhý kemp, do toho prvního už jsem se ani nevracel, protože tam byla nějaká intka, které to nepatřilo. Věř, to tady byl nějaký řek, kterému to patří. Přišel jsem, podíval jsem se okolo, bohužel je tady tvrdý terén, já mám ten starý stan, který potřebuje kolíky a musím mít zemi, nebo trávu, nebo hlínu, abych to do toho mohl zapíchnout, aby mi vůbec ten stan stál. Takže přišel jsem tady, podíval jsem se, říkám OK, tak to nějak to vykoumám. Šel jsem zpátky, mluvili jsme docela dlouho, je to řek ze Soluně, stěžoval si, že za 40 let byl 4x v Řecku. Já jsem mu povyprávil o tom, jak jsem byl v Soluni, jak jsem ze Soluně jel do Istanbulu vlakem, jak jsem ze Soluně stopoval do Makedonie, teď do severní Makedonie.
Až jsme si popovídali, z 25 dolarů najednou bylo 15, dal mi slevu. Říkal jsem, že ráno brzy odejdu. Takže to je super. Potom jsem ještě hledal okolo nějaký terén, který by byl měkčí, a našel jsem dětské hřiště, takže zítra to ukážu, teďko už je tma. A tady za mnou je vlastně vidět, že venku je tma dávno, protože už je skoro 10 hodin, než jsem pojedl. Teďko si skočím do sprchy, mají tady takovou specialitu, že na 2 minuty sprchy musíte hodit 20 centů. Jsem dostal 4x 20 centů, tak se půjdu osprchovat. Vodu jsem hodil do mrazáku, ráno bude studená. Mají to tady pěkné, nově zařízené, tohle je jídelna, dokonce i v televizi. A hned vedle jsou sprchy, určitě ukážu. Dobré ránko, pořád ještě z Outbacku. Doufám, že dneska už ho konečně opustím. Chci ukázat to svoje místo, kde jsem si postavil stan, protože tohle je jediné místo, které má takový jako kdyby písek, když tohle je hrozně tvrdé. Tady už bych nic nezapíchnul. Takže na dětském hřišti tentokrát. Je 7:45, svítá. V severním teritoriu by bylo 7:45, ještě bych určitě minimálně hodinu spal. Ale teď už slyším dopravu, jak jezdí, protože tady je hlavní silnice. Takže to zbalím, dám si snídaní, osprchuju se a dneska mám velký cíl. Už včera mě napadlo, že co kdybych dneska dojel do Adelaide. Je to hrozně daleko, samozřejmě. Je to přes 700, možná 800 kilometrů, ale není to nemožné, obzvlášť kdybych začal hodně brzy. A minimální cíl dneska je Port Augusta, což je něco přes 500 kilometrů, takže taková denní porce klasická. Dobré, jdeme na to. Máme chvilku po 9, já opouštím kemping. Když to nevypadá, tak zhruba 150 metrů tímhle směrem je hlavní silnice, která má vést na Adelaide. Nejvíc mi tahle krajina od Uluru připomíná Maroko. Je to taky taková suchá krajina. Skály, palmy, nic moc jiného. I když tady konečně před tím Cobbleperry začala tráva, takže zase je to trošičku víc zelené. Uvidíme dál, doufám, že to bude přibývat a vegetace. Welcome to Cobbleperry. Na prohlídku Cobbleperry bohužel není čas. Třeba Japonec se tady docela těšil, protože je to místo nebo oblast, kde se těží opály. Docela ve velkém. I ten poslední řidič, co mě vezl, je měl v autě, tak mi je ukazoval takové obyčejné malé šutry. Přišel jsem na křižovatku. To je můj dnešní cíl. Port Augusta. Dneska máme pondělí ráno, 9:45, že podle mě ideální čas na stopování. Musím říct, že po té době strávené v Outbacku se vyloženě těším na civilizaci. Na města, na vesnice, na auta, na vegetaci, prostě na normální svět. Takhle vypadá hlavní spojnice severu s jihem v Austrálii. Žádná doprava, žádné auta. Pondělí ráno. Tamhle přišel první stopař, kterého jsem viděl od Darwinu. I tak jak myšlám, chlupak z Polsky, autostopovič. Jak máš na jmě? Michal. I skąd jesteś? Krakowa. Nejenom, že jsme dobře pokecali s Polákem, který jede z Melbourne autostopem a jede do Uluru a potom zpátky a potom na Perth. Ale taky potom přijeli Japonci. Ti, kteří mě vezli včera. Tamhle jsou. Šli si udělat selfiečko, tak jsem s nima chviličku mluvil. A teďko jedou zpátky do města. Chcou si ho prohlídnout. A nevím, možná, že pojedou zítra dál směrem na Port Augusta, mojím směrem, a třeba mě zase vezmou.